přijmeme. Srdcovci krásně zpívají a my je zdobíme. Dobře, že jsou jenom ozdoba. Jsou strašně skromný holky. Taky krásně zpívají. My jsme vám přijeli zaspívat jednak vánoční koledy, protože máme dneska třetí adventní neděli a Vánoce jsou svátky klidu, míru, štěstí a pokoje, takže jsme vám chtěli trošičku té radosti předat. Ale Jesus, karunečky, nemám ani pořádečí. Ale Jesus, karunečky, nemám ani pořádečí. Náš koníčka nebude ho zvalí sadí do voně. Oh,
krásný